Vítám vás tady všechny zpět u dalšího dílu, tentokrát už tuším, že šestého z naší série Assassin's Creed Chronicles China. Tak a pokud si dobře pamatuju, to už je taky docela dlouho, co jsem nahrával ten předchozí díl, tak bychom mě teď měli být v nějaké pevnosti, prošli jsme přes ten přístav a teď jsme v nějaké té pevnosti, nedobytné, úžasné. Tak uvidíme, co se bude dít. Uvidíme, jestli si ještě pamatuju ovládání, aspoň trošku. 明天应该就会有新的奴隶送来。在船上被杀的吗？是啊，避开那些太过关切的人。哈哈，tak to se nám docela daří zatím. 明天应该就会有新的奴隶送来。Co bychom mohli i zabít, ale já nevím. Nevím, co budou dělat tady ty dva. 是啊，避开那些太过关切的人。 Ne, počkej, seber ho. Tak. Schováme se tady. A uvidíme, co budeme moct vymyslet s těma dvouma. Hlavně odstranit toho s tím štítem. Tam ten má kuši. To snad nějak už zvládnem. Tak. Máme je. Sebereme si tady úlomek animu a teď se vydáme tady na druhou stranu. Já jsem viděl i úlomek animu tam na začátku. Počkat, počkat, jak se tam dostanu. No, prvně půjdu teda tady nahoru a uvidím, co se dá dělat. Jo, že si projdu takhle přes tady ty kecely. Neviděl jsem nic. Přesně tak. Nikdo nic neviděl. Tak tu těm týpkom, těm jsem ukradenej. A proč, já ho prostě zabiju? Už bych měl upoutat jeho pozornost jinam, když ho můžu prostě takhle zabít, tam ty týpkové. Neví nic. Sice jich zabijím až jako zbytečně moc, ale upřímně mi to nějak moc nevadí. Svitek, wow! Tak jdeme tady nahoru. Ještě nevím teda, jak se dostaneme tam tomu fragmentu, jak jsme tam viděli u toho žebráka nějakýho dole. To teda nevím. Ale musíme se na to přijít. Tak počkat, já to tady musím pro ně vymyslet. Jo, on kouká docela dlouho. Takže už vím, co uděláme. Počkat, otoč se. Tak, otoč se. Tak, a teď rychle. A nahoru. Jak mě mohl vidět? Jak to, že mě viděl? Kámo, jak mě mohl vidět? Teď jsem se podle mě stih, jakože dostat nahoru na. Aspoň já si myslím, že jsem. OK, ten je ještě nad náma. Já si myslím, že jsem stih se jako dostat nahoru. Ale jako. Tak asi ne, když si to hra nemyslí. Já osobně si myslím, že jo. Ale hra si to nemyslí. A i teď jsem asi trošku. Prosím, nechci mě. Ohohohoho, teď jsme je vyndali, neskutečně. Zbýval nám poslední život. Tak to bylo štěstí tohle. Tady nahoru. Mám takový dojem, že už se akorát nedostaneme pro ten fragment teda. Protože tadyhle je jakože skok už někam. Máme rváč zlato. Mám chybu jako vždycky. Proč to nejde? Já mám synchronizovat nebo co mám dělat? Jo, super. Vypadá to, že tady je hrozně málo toho. Osvoboďte Yitangovi osobní otroky. Jo, přesunout se do krytu. Teď potřebujeme, protože sem přijdou frajeři. Budou nám asi kontrolovat občanky, jestli nám je 15.
Nějaká diskotéka bude. Já už myslel, že nás uvidí ten druhý. Tak to se docela povedlo, to bylo štěstí. Na, na, na. Ach jo, mě to dneska jde teda, opravdu že jo. Teď jsem spad. Ještě, že to nic neudělalo. A máme další svitek. Tyve, ale mě to jde dneska, jo. Fakt. Vůbec to nekazím. Tak nahoru. Akorát teď už je mi teda definitivně jasný, že nebudu mít, máme ještě bronz, no. Ale chtěl jsem říct, že je mi definitivně jasný, že ten svitek už nedostanu, teda svitek. Jsem viděl svitek, zase říkám to, co říkám. Aha, tak jo. To je novinka zase z vonkohra. Ale prostě, že nedostaneme ten fragment, no. Bohužel. I need to get his attention elsewhere. Já bych řekl, že nemusím. Proč vždycky říká na všechny, že upoutá jejich pozornost jinam, když to vůbec já nemusí? Tak, tady takhle. Máme zlato. Stráži s tyčovou zbraní. To je zase nějaká novinka, ten bude ale silný. Ježiš. Já jsem myslel, jestli se tam nedá jít dolů, když tam bylo červený a to bylo jenom na tohle. Počkej, ale já se, jak se tady přes něj... Já se na to... vyprdnu už, fakt. Takhle to pohnojit zase, pane bože. Jo, oni mě vidí, aha. Tak pryč. Tady už mě neuvidí. Ježíš, ale já to zase tak podělal. Tam je zase jsem koukal, v okousek jsem byl vidět prostě. To je úplně nepochopitelná chyba. Ale tuto by fakt chtělo nějak upoutat. Můžu ho nějak... Ty nahoře kicaj. Počkat. Dá se ta petarda? Bude takhle. Rychle. Ty bláho, tak tohle bylo těsně zase. Tak teď počkám, co budou dělat tu ty dva nahoře tady. Musíme to vzít nějak opatrně. Tu toho odstraním a pak toho druhýho rychle. To by se dalo zvládnout. Ne. C. A V. A rychle se schovat zase. Tak, to se povedlo. Sice už jsme spustili ty alarmy, takže nebudeme mít zlato, ale aspoň postupujeme. Hned potom postupujeme steltově. A on si tady s ním vždycky povídal, teď už ho ani nehledá, víš co, pohoda. Ale tady je ta zvonkohra, takže pod tím takhle podlezeme. A teď nevím, tu toho nepotřebujeme zabíjet. Protože tady ten asi už nic tady neskrývá, i když možná, že jo. Tak. To jsme odstranili, já jenom jestli tady něco není schováno. Osvoboďte otroka. Jo, tak tamto u toho fragmentu nebo u toho úlomku, jak jsme nesebrali, tak tam byl právě otrok. Přemýšlím jenom, jak to tady udělám. Tak, jednou jsem zabil. No, ale on je tady docela dost teda. No, nevím, co budu dělat s tutím teda. Zabiju ho? Nezabiju. On je zabije.
já ho zabil. Tak to jsem nečekal. On se vypařil. Tak jo. Se prostě vypaří. Máme jednoho. Všechny mít nebudeme, to už teďko je jasný. Vzhledem k tomu, že jsme jednoho vynechali. Ale aspoň jednoho. Máme. Nějaký bonus za to bude. Jak dlouho nahráváme, aby jsme to neprotáhli. Máme ještě čas. Takhle tady. Nevím, jestli není něco dole, snad ne. A tady nahoru. Wow, hej, jak se to otočilo, ta obrazovka, to bylo nádherné. Hej, to se mi fakt líbilo tohle, ale... no. Co teď, on na něj kouká. Co vlastně vymyslím? Tamhle, já potřebuji to úplně vpravo, protože ten sem furt kouká, jako co vlastně budu dělat, že jo? Teď tu toho zabiju, ale co udělám s tím druhým, ten mě prostě musí za každou cenu vidět. Tak počkat. Ne, že by, no tam to nedohodím. Co s ním mám dělat? Tak počkat. Já na to nějak přijdu. Jo, počkat, tak to dělá něco jiného, ta vábicí šipka, než jsem chtěl. Ale počkat. Ne, já tam nejsem. Ach jo. Mně se to zase povedlo podojit. Nebudu zprostej. Já si myslím, že už je to jedno, jestli to zkazíme. Teď už je to fakt jedno, jestli nás uvidí jeden, dva, tři nebo kolik, to už jako stejně nebudeme mít ani stříbro, takže jako pohoda. Čekáme, až zmizí poplach. A vydáme se dál. Může tu ten frajer sem bude koukat dolů. Tak, tady vylezeme nahoru. Rychle. Já mám normálně patent na poplachy. Tak, to jsem pohnojil zase úplně. Tebe vzrychtuju tady. U tebe se vyprdnu. No jasně, že jo. Vůbec neumím. Ona se nekreje zkrátka. Já mačkám všechno možné, co by tak mohlo znamenat krytí. A ona zkrátka čumí jak nějaká slepice a prostě nedělá nic prostě vůbec. Normálně se mi to podařilo udělat na stříbro. Já vím, nebudete tomu věřit, ale spustil jsem poplach až teď prostě. Teď se můžeme vydat sem dovnitř. I když teda vůbec nevím. Teďko kam mám jít, protože jakoby můžu jít do dvou stran. Tak netuším moc. Uvidíme. Já bych zrovna řekl, že jsme měli jít na druhou stranu, tak já se tam jdu rychle podívat. Samozřejmě na druhé straně tady je otrok. Tak se k němu zajdeme podívat. A zkusíme to. Takhle. Jo, jsme zvládli dobře. Osvobodíme otroka, máme tedy dva. To se hezky zmizel. Tak, vylezeme tady a můžeme jít zase zpátky teda. Tak, můžeme se schovávat tady za ty sloupy. A teď jsem to zase parádně podělal.
to umím asi jenom já prostě. Ale tu ty týpci zatím vypadají docela v pohodě. Máme 3 životy, takže by nás zabít nemusel. Jo, tak to jsme vyřídili. Ale nic zázračného nám to teda nepřidalo. Poplach je pryč, ale teď nevím, jak se dostaneme přes tuty, protože tady je jediná cesta. A počkej, oni kecaj. Tak tam by se dalo takhle. Dá se s nima něco dělat. Já jsem to zase podělal, pane bože. No teď jako to je jasný, že chcípnu, to jako o tom není pochyb. No nic, tak tohle jako... Já jsem chtěl jít dolů, ale když jsem viděl, že mi tam naskočil, že ho můžu zabít, tak jsem to zmáčknul. Jenomže mi nedošlo, že tam je ta zvonkohra. Prostě vidím to a stejně to neudělám. Tak jsem se přes ně nějak nepozorovaně dostal. Teď tady lezeme nad nějakýma typkama. Aha. Jo, tak s těma jsme se vypořádali. To sem hodím, i když bych asi nemusel. Můžeme jít tady přes to ok. Jo, to, no, tam můžeme akorát sem, takže... Schováme si za slovo. Jo, tak přesty. Pohoda. No a já už si myslím, že tady to ukončím, protože už ten part je docela dlouhý. Takže vám děkuji, že jste se na tohle video podívali. Jo, jen si kecejte, hoši. Příště budeme zase pokračovat tady, v tomto levelu, určitě je ještě... Docela dlouhý, kde pa... Jo, my jsme tady, teďko půjdeme nahoru, potřebujeme se dostat prostě až nahoru. Vidíte, že jako docela vysoko jsme, ale ještě pořád to docela dost chybí. Takže ještě tohle všechno musíme udělat, takže můžete samozřejmě jako vždycky zanechat like, komentář, odběr, co budete chtít, jak se vám to bude hodit. A já se na vás těším u nějakého dalšího videa, takže se mějte všichni a čus.